Čechie Kralupy sehrála v sobotu 3. května zápas s celkem ZOM Nymburk. Ve 13. minutě otevřel skóre František Novák s číslem 3. Dobrých šancí však bylo na obou stranách jako šafránu a tak není divu, že dalšího gólu se už diváci nedočkali. Čechie Kralupy ZOM Nymburk tedy 1-0. Sobotu 26. dubna sehráli fotbalisté Kaučuku Kralupy na hřišti v Olších další zápas jarní divizní soutěže, tentokrát proti třetímu celku v tabulce FK Chemopetrolu Litvínov. Hlavním rozhodčím zápasu byl Dušan Galba z Hronova. Hosté začali hrát velmi sebevědomně, ale naši fotbalisté se nedali zastrašit. Už ve 4. minutě zápasu proměnil šanci Hejkal s číslem 6 a dostal tak Kaučuk do vedení. V 19. minutě sice vyrovnal za hosty Jedlička, ale v 26. minutě Bárta s číslem 8 opět zabezpečil vedení našeho mužstva. Od tohoto okamžiku se náskok domácích fotbalistů stále zvyšoval. Za naše fotbalisty skoroval ještě dvakrát Bárta, Liška a Hejkal. Ve druhé půli se podařilo ještě Litvínovským proměnit akci díky Schneidhalerovi, který střelil druhý gól do naší brány. Byl to však také gól poslední. Takže a mužstvo Kaučuku Kralupy zaslouženě zvítězilo v tomto derby chemických podniků 6-2 a je stále v čele tabulky divize B.